Když se řekne druhá světová válka, protektorát a vypálená či vyvražděná vesnice, většina z nás si automaticky vybaví lidice, menší část ležáky a tím vlastně naše znalosti často končí. Mnoho lidí si nepochybně myslí, že právě tyto dvě vesnice jsou jedinými, které potkal podobný osud. A asi bychom našli i jedince, kteří si dokonce myslí, že příběh lidic nebo ležáků nemá v Evropě obdoby. Vyvražděných, vypálených a se zemí srovnaných vesnic bylo ale bohužel mnohem víc. Třeba jen v sousedním Polsku je můžeme počítat na desítky. Další najdeme na Slovensku, ve Francii, v Itálii nebo třeba na Ukrajině. Jen v České republice potom najdeme takových vesnic 12. Když řekneme, že jsme v Leskovicích, nejspíš vám to vůbec nic neřekne. Jsem totiž politici, ti, kteří by politiky být chtěli a proto se rádi blísknou před čočkou kamery, anebo předsedové různých pseudonárodoveckých organizací, většinou nejezdí. Ale měli by. Příběh Leskovic je totiž bez nadsázky příběhem konce druhé světové války. Konce, který jenom tady znamenal 25 mrtvých, a vypálení většiny vesnice. Když 12. prosince 1944 nedaleko Nové Cerekve explodovala nálož nastražená partizánskou skupinou, rozhodla místní německá správa, že je třeba střežit veškerá důležitá místa na trati. Nejprve byla tato povinnost svěřena leskovickým občanům. Následně ji převzal speciálně vyslaný strážní železniční oddíl. A právě i tento oddíl nepřímo sehrál v historii Leskovic zásadní roli. Začátkem května 1945 všichni s napětím sledují aktuální dění. Všichni očekávají konec války a snaží se na něj nejprve nenápadně a potom už i nápadněji připravit. Pátého května dochází do Leskovic zpráva, že v nedalekém Pacově došlo k odzbrojení místní německé posádky a ke zprávě je připojena výzva, aby leskovičtí udělali totéž. V Leskovicích je totiž v tu dobu ubytován právě onen oddíl, který má na starosti ochranu železničních tratí. Celkem 48 mužů plus velitel. Když za vojáky místní obyvatelé přijdou, tak ti ku podivu nekladou žádný odpor a nechávají se v klidu odzbrojit. Upřímně, ono se ani není moc čemu divit. Zásobování vázne a vojáci tak rádi vymění zbraně za jídlo. Velitel se sice jako jediný nechce vzdát, ale nakonec je místními přemožen, odzbrojen a internován. Obyvatelé Leskovic se rozhodují sestavit ozbrojené hlídky a rozmístňují je na všechny přístupové komunikace. Mají tak dobrý přehled o tom, kdo obcí projíždí a postupně zastavují několik německých vozidel a odzbrojují jejich posádky. Jen jedno vozidlo s německými důstojníky se zastavit nenechá a checkpointem projede. Padne za ním několik výstřelů, ale to je tak všechno. Později se objeví spekulace, jestli to nebyla právě posádka tohoto vozu, kdo inicioval následující události. To se ale nikdy nepodaří zjistit.
Především mladší a o to nadšenější obyvatelé Leskovic a okolních vesnic si mezitím mezi sebou rozdělují ukořistěné zbraně. Má to ale jeden háček. Téměř nikdo z nich nemá žádné vojenské vzdělání a o nějaké jednotné obraně tak nemůže být ani řeč. Když potom kolem 16:15 přijíždí na kraj lesa několik armádních nákladňáků s několika desítkami dobře vyzbrojených vojáků, kteří se hned začínají chystat na útok, tak místní přehodnocují své možnosti a zbraní se chápou hlavně veteráni z první světové války. Až do soumraku pak probíhají přestřelky mezi vojáky a obyvateli Leskovic. Ale vojákům se stále nedaří obranu prolomit. Až nakonec přeci jen dobíjí jeden zemědělský sklad a zajmou prvních 8 leskovických obyvatel. Těm se ale stejně nakonec podaří uprchnout. Obě strany po sobě střílejí až zhruba do 11 do večera, kdy se k překvapení všech němečtí vojáci stáhnou a odjedou. Po přestřelkách zůstává ležet na zemi prvních 8 mrtvých obyvatel Leskovic. Většina obyvatel, jak ti, kteří byli neozbrojení, tak ženy a děti, hned při prvních výstřelech utekli do okolních lesů, případně do okolních obcí. Jsou vystrašení a nemají ani tušení, co se vlastně v obci děje, nebo jestli je bezpečné vrátit se domů. V průběhu noci se ale přeci jen první z nich vracejí, aby odklidili mrtvé, a ráno se potom vrací další část obyvatel. Všichni se snaží zjistit, jestli je jejich rodina naživu a jestli je jejich stavení v pořádku. Vědí, že je třeba postarat se o dobytek a další zvířata. Ani ve snu je ale nenapadne, že by se němečtí vojáci mohli vrátit. Příslušníci SS se 6. května ráno do vesnice nejen vrátili, ale především se poučili z chyb předchozího dne. Takže se rozdělili do 6 skupin, obec obklíčili a na všech přístupových cestách postavili hlídky. Neměli v úmyslu podruhé riskovat patovou situaci. A tak zvolili děsivě jednoduchý a nekompromisní postup. Každý dům má být vypálen, každý obyvatel zastřelen. V následujících hodinách se tak stále dokola opakuje jeden a tentýž krvavý scénář. Ženy a děti jsou většinou, i když ne vždy, vyvlečeny a shromáženy na jednom místě. Muži jsou okamžitě zastřeleni a celý dům je pak podpálen. Občas se někomu náhodou podaří uniknout. Jedna z rodin se například vyhne uhoření a zastřelení tím, že se schovají do hnoje. Ostatní ale čeká děsivý osud. Postupem času už i vojáci přestávají rozlišovat, jestli jde o muže, o ženy nebo o děti. Rodina Pavlů, jejichž otec byl podle všeho velmi přísný, protože své ženě i dospívajícím dcerám zakázal utéct do lesa, protože se přece ničeho nedopustili, si tak má před smrtí prožít i nejstrašnější okamžiky v životě. Všichni jsou odvlečeni do stodoly, otce nejprve přibíjí na vrata a před smrtí ho donutí sledovat, jak jsou jeho žena a dcery brutálně znásilněny a nakonec zabity. Těla celé rodiny jsou pak nalezena spálená na úhel. A podobné věty vlastně v záznamech o události nacházíme znovu a znovu. Její ohořelé tělo se našlo bez hlavy. Tělo našli s několikrát prostřeleným hrudníkem. Byl pažbou pistole udeřen do hlavy a pol mrtvého odvlekli do domu, kde byl zastřelen. Zadržené ženy a děti, které byly hodiny shromážděny v malých hloučcích a poslouchali střelbu a křik, byly nakonec nahnány na jedno místo.
všichni věděli, co je teď čeká. Nikdo neví, co přesně se pak vlastně stalo. Někteří lidé prý slyšeli hlasité písknutí. A hned poté vojáci obec opustili. Stejně náhle, jako ráno přijeli. Zůstalo po nich 25 mrtvých a většina vesnice vypálená do základu. Paradoxně pak na pomoc Leskovickým přijeli jako první opět němečtí vojáci. V nedalekém Pacově fungoval tou dobou totiž Národní výbor, který s místní vojenskou posádkou uzavřel dohodu, že totiž pokud bude posádka ponechána v klidu a budou jí ponechány zbraně, tak nebude dělat žádné problémy. A právě místní velitel posádky vyrazil se svými muži, pacovskými hasiči a několika dalšími obyvateli jako první na pomoc. V Leskovicích pochopitelně způsobil příjezd dalších německých vojáků v první chvíli naprosté zděšení. Ti ale měli jenom za úkol ujistit se, že na hasiče už tu nečíhá žádné nebezpečí. Nadšené odzbrojení německých vojáků i děsivé pomstychtivé výpady. Paradox, kdy jeden německý oddíl vesnici téměř srovná se zemí a druhý se jí pak vyrazí ochránit. Děsivé vraždění na straně jedné a snaha pomoci na straně druhé. Ať si to asi jen těžko dokážeme představit, i takhle vypadal konec druhé světové války. Po více než 76 letech od těchto událostí snad ale už konečně můžeme říct, ale je tady krásně.